Koukám, Davyku, máš taky dobrý věci, vole. Týpek mi napsal, chtěl jsem jíst proti vám Eggbolt, ale jestli sami nemám chuť na to, lebo by si mi dal ban za stream snipe. Máš pravdu, naprostou pravdu. Že dám nějaký unboxing z beden. Ne? Jsem rád, že mi věříte vždycky. Jste takový týmový celkem hráči. Tak já teďka přesvědčím o opaku, jo? Všechno to je v písničkách. Je. Yeah. Pád, máš taky Davyku? Jo, už to zapínám. No Animous. Mám tady krkovičku, ty vole, hned si ji udělám do píčka. Ty kundo. Ne, já tady mám učitele, kámo. Tady mám mistra z kuchyně. Já, dobrý den, pane mistre. Já bych zdravím. Dobrý den, pane mistre, pomlouvá vás. Nikdy pan David neřekl o vás nic prostýho. Jen, že takže nebudeme mluvit. Neuklízíte příbory, jíte špatnou vidličkou. To je z kuchyně. Aha, je, tak nedáváte mu důst. Počkej, já mám otázku. To je ten, kdy bych říkal, že mu kopne hlavu, nebo? Začínalo dvojek, no hned je to lepší. Já jsem taky začínal na dvojkách. No, říkám, že se stejně staří. Ty čuráku, vole. Jako mít blíjač. Já jsem ještě mladý a divoký. No já svůj první měl ve 12. What did he say? Kdyby ti mistr dal sap, jako. Jo, ne asi, to by bylo po píči, kdybyste mi dal sap, pane mistr. Já za 10 gift, nech se vám poštu klip, jak říká, že sama třískne. Komu jsem tam najebal tu hlavu? Kus počkat. Kamu, já mám pingy, co mi to bere? Kámo, on je, má 25. Tak 25 asi ne, vole. Ty, já ty už to zabil, ha? Jsem myslel, že proč je u dva. Ještě k streamu máš tam Minecraft, jo, sorry, já prostě jo. Necvakej, hlavně necvakej, ať to neví, vole. Kdy jí udělej, no tak! Ujdej! Dobrý, schovám se. Kámo, ty mě zítra sudá, ty kuchy, já budu vařit, vole, jako život. Aspoň jednou. Mistr mu za to zaplatil. Profesorou, co nevíš. Maria, to smlouvnu. Kamo, to mi vysvětli, kam ta zítra šla? Tě přijímám bounty na Davyka dneska. Já nevím, jestli jsem stejně vysoký jak mistr, ale asi jo. Já fakt nevím. Já moc na tu kuchyni právě nechci, takže nevím. A je pod oknem. Dva jsou mid. Kine dolara, počkej. Konektor už. Dnes jsem dva. Teren, mak. Tu ne, jo, je to dolar. Dobrý. To mám všechny tři, jenom. Teď ne, nepřijímám bountiny, teď už můžeš mluvit, až jsem vlastně to zabil, seru na to. Nikdo z nás neklačuje. Jo no. Vždycky mluví úplně obráceně, vole, musím to naučit. Jdi mi za pizzu. Já se vždycky jinak mutuju. Mě nedostal ban skoro nej. Tak jo, byl sek. Halo? No halo. No dobrý už. Prostě nešel stream. Nevím proč. Učitel už tam udělá konekce. Odpověď internety. Mám to Deos, ať se vole připravuje na prši. Deos si vole, ať se připojuje na online hodiny vole. A ne na hry vole. Dobrý, tak já jdu na B, kurva, nemůžu. Chcete, že vyhrajem chat nebo ne? Jdu na Ačko. Tenhle Pepe Gama. Jdu? Co myslíte? Jakože, je tam Borec. Ben, doufám, že tím mistr pluskne, chápeš? Aha. Tak to mě zajímá, jestli je tady mistra odpovědí na to, vole. No, prosím. Come on. Jeden je low, na Bčku, minus. Je no. Ten side. Ne, záda dva! Aaaa, do píči, jsme pomalý, ty vole, jak teda! Ty
Vyskočil. Nevyskočil, tam furt jsem nad autem. To je jedno, ale tak mohlo to být lepší, jo. Na jistotu. Zapaluju. Pojď, pojď, s bombou, mori. Jeden market. Záda, mi jde. Ty vole, jsem malem jebnul tobě, ty vole, jak mi ujde. Short, oba jsou market, oba jsou market. Je low jeden. A dveří, dveří, dveří. Nice, pěkný. Čím vole? Ty vole, smatený, já ty mám čet plný střílení, ty vole. Mori, ty jsi švandru? Na shortu, viď? Nevím. Znělo to tak. Orange peak, ej. Hey, short, short. Understairs, no vidíš. Je to načko rychlý. Jako my tady jsme. Ale s bombou, že? Je tady, no. Down. Jo, dobrý, paráda. Je v tom, jo, na shortu, pozor. Pěkný. Pozor ty záda, pozor do CT, CT scouta. Má hity, má hity. Do piči, ooo, to zabije. Pit, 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 pit. Behind, je v helu a v CT. Bomu máš blbě. Kde ten hovní ous? Kámo, ty do piči starý tím, sorry no. Jste vymrdaný smoke. Nevadí, nevadí, dáme 9 HP kolo, měl. Jedno kolo, pojďme chlapci. Borbou, dropovi bytě. Michal. Kdo chtěl, Titan? Vyberu vypo. Yes, já vyberu akáčku. Pachy moment, fuku. Pak ti vykouřím péru, kámo, moment. Hele, já jdu zkusit pikovat Ačko, flashuju všechno a vidíte B a to dáte. Chlapci, já vám věřím. Když to vyhrajete, tak nevím co. Pukni napravo, na levou už. Jenom mám junglu, jenom na side. Jungle, bavíš, bombi. On side, ej. Firebox, 27 jenom ty vole, na fireboxu. Firebox AVP. Pod palácem je. Pod palácem. Minus. Nice. Bacha na fire. Pěkně, pěkně bojťo. No, firebox ještě, firebox! Jeden ledr, ledr room. Firebox one. Last on side. And connector. Connector. Ninja. Ježiši, vole. Neví, jestli zamířit nebo ne. Thank you.